Krásný den, já vás zdravím u nového videa. Přeju vám taky krásnou čtvrtou adventní neděli. A já jsem se rozhodla natočit Q&A, abych si trošku odpočinula, protože to budu mít rychleji sestříhaný a vlog z víkendu vám vyjde zítra a v úterý pak poslední vlogmas. Já jsem na ty předchozí týdny měla připravený videorecept a vždycky mi to hrozně bodlo a teďka jsem si myslela, že to zvládnu, ale musím říct, že jsem ráda, jak jsem se rozhodla. Tohle to budu mít rychleji sestříhaný a taky nebudu muset tolik o víkendu vlogovat a užiju si ho hezky v klidu. Protože se musím přiznat, že už na sobě cítím a je to docela náročný, ale je zase škoda to teďka nějak utnout. Tak já jsem hodila okýnko na Instastories, abyste mi tam psali otázky. Je tam těch otázek už docela dost za ty 2 hodinky a střídají se tam teda vánoční i s nevánočníma, ale já jsem se rozhodla, že bych chtěla opravdu vybrat teďka ty vánoční a pak třeba vám dám zase možnost se zeptat v lednu nebo v únoru a natočíme ty otázky další. Tak já to vezmu tak, jak to chodilo chronologicky postupně a jdem na to. Tak otázka první je, jestli jsme neměli strach, co budeme jíst na štědrovečerní večeři, když jsme začali s veganstvím. Naše už to teda budou 5. veganský Vánoce, takže je neuvěřitelný, jak to letí, ale myslím, že strach jsme neměli. V tom bramborovém salátu jsme zase tolik změn neudělali a dokonce i mamce s babičkou chutnal jako víc ještě než ten jejich, takže od té doby se dělá jenom veganský bramborový salát u nás na štědrý den a i vlastně pak už všechny ty další roky i to obalovaný bylo prostě to, co jsme vymysleli a udělali my. Mamka s babičkou nejsou ani nějak jako náročný a segra se k nám vlastně brzo přidala, takže to bylo jako v pohodě a musím říct, že jsem za tohle strašně vděčná, já už jsem to několikrát říkala, ale tohle to pro mě jakoby hodně znamená, myslím si, že všichni vegani vědí a cítí to podobně, že když se ta rodina je schopná na ty Vánoce třeba takhle díky nim trošku uskromnit nebo ochutnat jejich alternativy, takže to je prostě jeden z nejlepších vánočních dárků. Další otázka je tady o tradicích. Je jich tady teda hodně právě na ty tradice, což mě překvapilo. A tak jsem tak přemýšlela a co všechno by se dalo považovat za tradice, které dodržujeme. Tak my teda nedržíme půst, nikdy jsme ho doma nedrželi. A k snídani si dáváme vánočku, tak to možná je taky taková trošku tradice. K obědu děláme čočkovou polívku a dáváme si pod ní vždycky nějaký peníz. 10 korun, 50, zrovna to, co najdeme v peněženkách v takovém počtu, v kterém potřebujeme. Takže to většinou děláme, že to někdo dělá na nový rok, ale my to děláme takhle na ten štědrý den na oběd. A pak ještě na večeři jsem letos koupila nějaký takový úplně malý losy s rybičkama, že jsem si říkala, že si můžeme dát něco pod talíř i na štědrovečerní večeři, takže to bude taková novinka letos. Potom, když si vzpomenu v dětství, tak jsme dělali takový ještě 2 věci. Většinou jsme házeli se ségrou botou, jako jestli půjdeme z domu. Ale to si úplně nepamatuju, jak to dopadlo. Jestli to opravdu pak ten poslední rok, kdy jsem se pak stěhovala z domu, jestli to padlo špičkou ven nebo ne. Taky si pamatuju, že jsme krájeli jablíčko. To je taková klasika, když se na to spíš člověk asi vzpomene. Protože to je jinak hodně známý. A vždycky, když jsme čekali, až budou dárky pod stromečkem, tak jsme pouštěli lodičky. Měli jsme většinou nějaký jakoby svíčky a říká se, že jestli právě někdo jako půjde z rodiny třeba pryč, nebo jestli se něco takového stane, když nad tím teďka přemýšlím, tak to může být i takový jako trošku morbidní a možná to není úplně ten nejlepší zvyk vánoční. No ani z dalšího mě úplně nenapadá. Ještě co jsme si tak s Renďou vytvořili, a nebo co děláme už posledních pár let, takže si dáváme dárky pod stromeček už ráno, že je to takový hezký, že kolem toho ten člověk chodí a pak se jako těší možná o to víc. Ale nevím, jestli to letos tak dělat budeme, protože myslím, že by to Nelinka nevydržela a že by chtěla něco rozbalovat už ráno. S tím se pojí otázka, jak to máme teda s Ježíškem, a to tam taky bylo několikrát a já se musím přiznat, že ještě furt tohle nemáme úplně vyřešený, ale víme, že teda jako, že dárky nosí Ježíšek, že takhle to formulovat nechceme. Byla tam i spousta jako vyjmenuj všechny důvody, proč to tak nechcete. Já myslím, že je jako jeden hlavní důvod, proč to tak necítíme a to, že nám přijde nesmysl nalče lhát. Já vím, že to patří třeba k nějakému tomu kouzlu Vánoc, ale myslím si, že to jde udělat i bez toho, aby se dětem kecalo. My to teda letos asi uděláme tak, že prostě
No, či řeknu, ať jde s babičkou vedle a že tam nanosím ty dárky a pak jí prostě řeknu, ať se jde kouknout a nebudu říkat prostě, že to tam jako přijde s nějaký skřítek Ježíšek nebo nějaká vymyšlená bytost, ale prostě, že tam ty dárky jsou. Ona ví, že jsme některé věci třeba i pro babičky kupovali spolu. Nějaký, co má třeba pro babičky, co vyráběla, tak to společně i zabalíme. A prostě myslím si, že tam to kouzlo bude i tak, když přijde do místnosti, bude svítit stromeček a budou pod tím dárky a nebude kolem toho muset být nějaká lež. Možná to tak někdo necítí, ale já jo. Takže takhle to máme. Já myslím, že i my dospělí toho Ježíška, když říkáme třeba, já nevím, kamarádka řekne, tyjo, tohle to by se mi líbilo k Vánocům, já říkám, tak napiš Ježíškovi. Člověk to tak jako myslí a nemyslí jako to opravdu tak, jak řekne, aby vzala dopis a poslala ho do nebe Ježíškovi. Ale prostě takový to kouzlo kolem Vánoc, tak můžeme tomu říkat Ježíšek, ale nechci hlavně dojít nikdy do stavu, kdy budu Nelče říkat třeba jako buď hodná, nebo ti Ježíšek nic nepřinese, buď hodná, nebo Ježíšek nenosí dárky zlobivým holkám a takovýhle, což právě se to podle mě pak zneužívá. Takže u nás dárky si prostě dáváme navzájem a myslím si, že i tak to bude mít hezký kouzlo. Děti už jsou stejně v téhle době trošku jakoby jinde a už ve školce vám to jinak někdo prozradí stejně. Takže proč jako teďka na 2 roky motat hlavu něčím, aby pak měla pocit, že jí rodiče kecali. My se snažíme spíš ten vztah budovat na nějaký důvěře, aby ona věřila nám a ty vlasy mi tady furt lítají do obliče. Takže jí prostě nechceme kecat. Takže to je asi takový jako největší důvod. Další taková pěkná otázka, jaké mám pocity z Vánoc teď a jak jsem to vnímala třeba v pubertě, co se u mě měnilo. A tak já myslím, že jsem Vánoce měla vždycky ráda a tak puberta je těžký období, že jo, a všechno vám přijde třeba na prd nebo tak, ale já Vánoce asi jsem vždycky v dětství, v pubertě i teďka vnímala velmi jako pozitivně a vždycky jsem se na ně těšila. Jsem ráda, když dostanu nějaký dáreček, jsem ráda, že se sejde rodina, že je něco dobrýho k jídlu a mám to jako spojený se svýma pozitivníma emocema. Jestli se těším na Vánoce, že už i Nelča z toho bude mít víc rozumu než loni, to úplně jako souhlasím a těším se strašně moc. A když jsem teďka viděla i na narozeniny, jak měla opravdu i z každý drobnostky velkou radost, jak má každý den radost z nějakého dárečku v adventním kalendáři a tak, tak se na to opravdu těším. Myslím si, že si to užije a doufám, že si bude líbit, co pro ní máme. Ptali jste se tady i právě, co máme pro Nelču, já jsem to ukazovala tak průběžně v těch vlogách, jak jsem to kupovala a včera, když jsem to balila, tak jsem si říkala, že toho podle mě nemáme nějak moc a jsem za to i ráda, protože dostane něco ještě od babiček a tak a loni mi přijde, že jsme to všichni trošku přepálili. No, má takovou tu houpačku, my to nemáme přímo od toho Utukutu, ale myslím si, že to vyrábí i třeba pro ten Alice Design nebo pro někoho dalšího, od koho to máme my. A to si myslím, že bude takový jako hlavní dáreček a pak tam má nějaký drobnůstky. Koupila jsem jí ještě jeden ten talířek z toho dubového dřeva ve tvaru ovečky. Má tam nějakou knížku a má tam nosítko na panenky. A to si myslím, že je možná všechno. A myslím si, že to úplně bohatě bude stačit s tím, že ještě teda něco tady si bude rozbalovat od těch babiček. Je tady taky otázka, jestli mám na Vánocích něco jako nerada. A já právě jsem si něco říkala, jako, že ne, že vlastně Vánoce mám opravdu spojený s jenom s těma pozitivníma emocema a je to o tom, jaký se to člověk udělá a myslím si, že my ty Vánoce a tenhle ten čas kolem máme jako hezký, jsme prostě s rodinou, jsme s lidma, který máme rádi a jsme šťastní. Ale když se kouknu jako globálně na ty Vánoce, tak určitě tady jsou nějaké věci, co mi vadí z takový ty klasiky přeplněný obchoďáky, tak proto teda nikam nechodím, ale je to i spojený s tím, že lidi nakupují úplně šíleně i třeba potraviny a pak je nesnědí a vyhazují, takže určitě mi vadí plýtvání na Vánocích, jako přejídání, tak určitě toho přes Vánoce sníme víc než během roku, ale tak furt je to jednou do roka, ale to, že lidi toho nakoupí tolik, že to ani nesnědí a pak vyhazují, tak to si myslím, že je hodně smutný. A pak mi vadí kapři.
Jakože když jsme bydleli v Hradci a viděli jsme tam všechny ty kádě a tohle, tak to je něco, co se mi na těch Vánocích fakt nelíbí, že lidi jako jedí maso a tak. Kdyby ho jedli aspoň třeba právě s tou úctou a fakt si ho dali jenom trochu a nevyhazovali pak a neplejtvali s ním. Takže to mi je takový, co mě napadá, že nemám na Vánocích ráda. Mohl by člověk říct prostě všechen ten zmatek kolem a že lidi celkově utrácejí strašně moc, nebo že jsou lidi třeba nezodpovědní a berou si půjčky na vánoční dárky. Ale tohle to už je asi opravdu o tom, jaký si to kdo udělá a jak se rozhodne ty Vánoce brát. Já to beru tak, že chci hlavně, aby jsme byli všichni prostě spolu. To je fakt pro mě úplně nejvíc. Jaké je moje nejoblíbenější cukroví? Tak možná i tím věkem a vším, tak se vracím k těm úplně největším klasikám. Musím říct, že letos si asi nejvíc pochutnávám na Linecky. Musím říct, že se mi fakt povedlo skvělý, přijde mi ještě lepší než loni, tím, že jsem to asi trošku víc vychytala i tu šířku toho těsta a tu dobu pečení. Myslím si, že na to trošku může mít vliv i trouba, že každá peče jinak, ale mám ho opravdu křehoučký a je prostě výborný. A z takových těch zdravějších nebo modernějších, řekněme, tak mě dost chutná to kokosový bounty. To je hodně kokosu, navrch čokoláda, nebo třeba marokánky, úlky, to jsou takové věci, co si zobnu moc ráda. Tak když se nějaký ty otázky opakují, tak já je teda znova nečtu, ale tady jedna ta část otázky, to jsem ještě nezodpověděla. A jaký mám nejhezčí zážitek z dětství? Tak já si myslím, že je hrozně těžký rozlišit, co si fakt pamatuju. A co mám třeba z nějakých fotek nebo z vyprávění. Tak takový to, co už si jako fakt pamatuju, když jsem byla třeba na druhém stupni základní školy, tak určitě jsem měla radost z prvního nebo pak i z nějakého vždycky nového mobilu. Jo, je to prostě taková materiální věc, ale tak měla jsem z toho radost. A takhle, když jsem byla menší, tak co mi mamka říkala, tak nejvíc jsem si vždycky přála, nebo nejvíc, co jsem si jakoby jedny Vánoce přála, bylo červený auto. A přeci jen před nějakýma prostě třeba 25 lety nebylo úplně snadný sehnat všechno, co si děti umanuly jako teďka. Takže mamka říká, že jí to dalo docela práci, ale dostala jsem červený auto asi ve 4 a prý jsem z toho měla jako největší radost. Další otázku tady mám, jaký nejhezčí dárek jsem dostala od Renti. A jako první mě napadl objektiv, který jsem dostala před 2 roky a od té doby fakt fotím téměř jenom na něj a je prostě skvělý. Já vím, že je to zase materiální věc, ale tak prostě dáte se na dárek, tak to, že jsme dostali třeba Nelinku pod stromeček nebo tak, tak to je asi úplně jasný, že to byl nejkrásnější dárek. Ale na tomhle se mi hlavně líbilo, že jsem to vůbec nečekala, protože já té technice tolik nerozumím, v tomhle mi spíš pomáhá Rendě. A vlastně dal mi něco, co jsem hrozně vlastně potřebovala a chtěla, ale ani jsem o tom nevěděla, takže tam bylo hrozně hezký to, že vlastně něco takhle skvělého vymyslel. Rendě celkově teda umí dávat fakt hezký dárky, že jsem občas jako překvapená vlastně na co přijde. A jsem zvědavá, co dostanu letos, protože nevím, jestli tam někde byla otázka, co si přeju letos, ale můžu vám to říct, když jsem na to takhle navázala. Tak já jsem si vlastně letos jako skoro o nic neříkala, protože hlavně jsem si uvědomila, že mám stejně největší radost z nějaký drobnosti, která mě překvapí, než z nějakého dárku, na který jsem si jako nadiktovala. Takže jsem si letos o nic neříkala, jen jsem zmínila jednu knížku a jednu kuchařku, který by se mě líbily. A jak jsem před Vánocema dělala stavnou pistoli a vůbec to nešlo. A půjčovala jsem si od ségry, tak se mě ségra ptala, jestli bych nechtěla jako teda svoji novou, tak to jsem říkala, že by se mi taky hodil. Takže to jsou takové drobnosti, které asi dostanu, doufám. A jinak budu mít nejspíš nějaké překvapení. On, když už člověk pracuje a může si prostě ty věci koupit sám, tak si myslím, že ho fakt nejvíc potěší, když ho něco překvapí. Takže pak po Vánocích mám v plánu si nějaký dražší věci jako koupit sama, co spíš potřebuju třeba kvůli práci. Potřeba bych nový mobil a výkonnější notebook, ale jsou to věci, na které si už nějakou dobu třeba šetřím a ještě na některý našetřit budu muset, ale pak si jako koupím sama a opravdu takovýhle dárek bych si jako nedovolila někomu říct. Další otázku tady mám, jestli vnímáme Vánoce jako křesťanský svátek. Tak musím říct, že asi ne. Že
to už bereme prostě tak, že to tady je. Je tady vytvořená ta tradice a moc to s křesťanství spojený nemáme, ale zase vím, co se jakoby dělo v tomhletom období, nebo proč tenhle ten svátek vznikl a co všechno je kolem toho, protože jsem vyrůstala ve věřící rodině, chodili jsme každou neděli do kostela, třeba někdy až do mých jako 15. A pak i tím, že se asi rodiče rozvedli a trošku nějaký ty hodnoty člověk viděl jinak, tak jsme téměř všichni přestali chodit do kostela. Teďka si myslím, že ani nikdo z mých rodičů nechodí. Babičky teda pořád jo, tam vlastně jako to vzniklo, tam si myslím, že jsou dost věřící. A na jednu stranu si myslím, že ta víra má něco do sebe. Já jsem ráda za některé hodnoty, které jsem třeba v tom dětství a dospívání díky tomu dostala. Ale na druhou stranu se mi tam spoustu věcí taky nelíbí. Ale kdybych to měla zase vrátit zpátky k těm Vánocům, tak protože letos budeme i s babičkou, tak se nejspíš před štědrovečerní večeří jako pomodlíme, nebo aspoň uděláme křížek prostě na čelu. Babička odříká nějakou krátkou modlitbičku, takže trošičku ty Vánoce takovýhle mít budem. Babička pak určitě po večeři pojede i do kostela. A nás se to už jako asi víc týkat nebude. Takže to, abych takhle úplně odpověděla. A myslím, že tohle je dost jakoby náročná tématika a zase asi jako jiný věc, ať se to každý dělá, tak jak je mu to příjemný. Tak já už tady koukám na nějakou další otázku. Je tady spousta krásných přání k Vánocům, a to, že se vám líbí vlogy a vlogmasy, takže to je strašně milý, moc vám všem děkuju. A furt se tady opakuje cukroví, zvyky, pak spoustu nevánočních věcí. Pak je tady otázka, jestli jsme se zapojili do nějaké dobročinné vánoční akce, tak jsme tím přemýšleli a asi tak, jak je to myšlený, že bychom fyzicky někde byli, tak to jsme se nezapojili. A já jsem vám ukazovala někde v listopadu možná takový ten e-book s pohádkama od Centrum Dialog a musím říct, že mě to docela zasáhlo, takže tam jsem posílala nějaký peníze na děti, které jsou nemocné a potřebují lékařskou péči, něco jako takového, že už to bylo SOS, takže tam jsem poslala nějakou částku a dost uvažuji o tom, že bych chtěla někam pravidelně přispívat, ale ještě jsem nezjistila, kam přesně. Mám teda nějakou představu, že možná bych adoptovala právě nějaký takovýhle dítě v Africe, aby mohlo chodit do školy, což si myslím, že je fajn. Já jsem na to koukala před třeba pár lety trošku jinak, ale jak jsem se tam pročítala a zjišťovala informace, tak o tom hodně uvažuju. Chtěla bych podporovat taky pravidelně nějakou organizaci, která bude třeba za práva zvířat nebo se stará o nějaký zvířata. A potom bych chtěla pomoct někomu tady třeba u nás v okolí. A nejradši tak, že bych jim třeba dávala jídlo nebo udělala občas nějaký nákup. Ale nevím o nikom, kdo by tady byl takhle na pokraji bídy, nebo třeba maminka, která by byla sama s třema dětma a opravdu by každý měsíc vycházela tak. Tak nevím, jestli je třeba nějaká organizace, která takovýhle lidi združuje, nebo kde by nějaká takováhle pomoc byla jako fajn. Protože podle mě tohle by bylo úplně nejlepší, kdyby lidi koukali kolem sebe a pomohli, když někdo potřebuje. Já i po různém focení a díky spolupracem tady toho jídla mám docela dost. Takže by pro mě vůbec nebyl problém třeba dvě tašky nějakých trvanlivých potravin udělat, třeba měsíčně, a udělat nákup nějaký čerstvý ovoce, zeleniny nebo nějakého pečiva a tak dále. A někomu to dát, třeba i s nějakým upečeným koláčem nebo něčím takovým. Takže to je něco, co bych ráda třeba začala řešit. Ty dvě organizace, na které bych přispívala, tak to si vyhledám a udělám sama. Můžete mi klidně napsat, třeba jestli někde takhle přispíváte vy. U nás doma se vždycky takhle někam posílali peníze, někomu pomáhali, takže mě to nepřijde zas tak zvláštní, ale samozřejmě prostě situace, kdy třeba je ženská na mateřský nebo teprve se tak jako stavíte na nohy a začínáte chodit do práce, tak v tu dobu úplně nemáte asi chuť nebo nemáte pocit, že byste měli tolik peněz, že byste je mohli dávat někam dál. Já myslím, že my se v tuhle chvíli máme jako dobře nebo možná průměrně, ale furt tak, že by nebyl problém trošku z toho ukrojit a dát to někomu, komu by to třeba hodně bodlo.
Tak já tady teďka aktualizuju tu stránku. Jo, já myslím, že už jsme na konci, ale za tu dobu, než jsem je zodpověděla, tak jich tady spousta přibylo. Tak hledám nějakou, která se nebude opakovat. Jo. Jestli bych mohla posílat příští rok ochutnávky cukroví. to je hezký. No asi ne, ono totiž ta pošta vyjde strašně draho. Já jsem posílala kamarádce do Plzně a vlastně protože jsem chtěla teda, aby jí to tam dorazilo druhý den a protože jsem na to chtěla dát nálepku křehké a protože to mělo prostě asi ke 2 kilo, tak jsem to ten balík platila 200 a to je prostě jako dar, když si pak ještě spočítáte ty suroviny a práci, tak jako posílat cukrový poštou, to jsou prostě už pak fakt astronomické částky. Ale zase jsem chtěla, aby to tam měla jakoby co nejdřív a tím pádem třeba byla i nejmenší šance, že se s tím někde hodí nebo to někdo rozbije. Takže myslím si, že to asi úplně nejde posílat. Ale kdybyste byl někdo z okolí, tak klidně vám nějakou krabičku jako na ochutnání dám. Dávala jsem letos takhle pár známým a tak. A mě to vlastně dělá radost, když pak slyším, že jim třeba chutnalo. No, kolikrát si letos pekla všechno to cukroví a vánočky v rámci spoluprací pro rodinu a tak dále. Tak tohleto je takový docela jako vtipný, protože jsem to fotila opravdu pro několika lidí nebo firem. I ty štědrovečerní večeře, tak my jsme zaprosně sněli asi 3x nebo 4x bramborový salát. Potom jsem vánočku dělala asi 3x. Protože jsem jí zkoušela, jestli je recept OK, než jsem natáčela ten videorecept, pak jsem dělala videorecept a pak jsem ji ještě jednou dělala na nějaký focení pro apotéku. Takže vánočku jsem dělala asi 3x a cukroví jsem udělala jako strašně moc, ale to už jsem pekla a fotila průběžně od září, jak jsem dostávala zakázky na různé fotky, takže myslím, že jsem se jako vyřádila až. Považuješ Vánoce za něco opravdu magického, nebo to tak nevnímáš? To se trošku pojí s tím jako kouzlem Vánoc nebo nějakým Ježíškem, tak já si právě myslím, nebo aspoň já to tak vnímám, že i když vím, jak to všechno funguje, dáváme si dárky mezi sebou a tak dále, tak ano, vnímám Vánoce jako takový magický období a cítím se prostě v tu dobu krásně a přijde mi to hrozně fajn, takže jo, vnímám Vánoce jako takový magický období. Tak blížíme se k poslední otázce, já už to pak aktualizovat radši nebudu. A tady teda mám, jestli máme nějaký film nebo pohádku, kterou mám nejradši takhle v tom předvánočním období, tak první mě napadly Pelíšky. Na ty koukáme každý rok vždycky večer, pak na Štědrý den a každý rok se u toho stejně smějem, takže ty jsou skvělý. Jinak jak nemáme telku, tak moc nevnímám, co se teďka jako děje, jestli jsou nějaký nový třeba pohádky a filmy, tak to doufám, že se ke mně třeba nějaká nová pohádka dostane, to se mi vždycky líbí. A nějaký třeba americký klidně vánoční přiblblej film mě taky baví. No a teda ještě má tato otázka druhou část a to, co bych si přála, kdyby vůbec nezáleželo na hodnotě. Tak když to budu opravdu brát jako dárek pro mě, ne něco dobročinného nebo světový mír a podobně, tak bych brala auto. I se mi teďka jedno hrozně líbí, ale je to prostě drahá věc, že jo. Nechci kupovat už nějaký opravdu třeba 20 let starý auto, protože jsem viděla, co to umí udělat v malý rychlosti, s malým nárazem, jak to může rozsekat prostě člověka a to auto, v jakém stavu je. A nechci Nelinku už do takového auta posazovat, protože mě z toho je úplně ousko, když si představím, co by se třeba mohlo stát, ne, že ve velkém autě, nebo v novém autě člověk nemůže bourat, nebo se nemůže něco stát, ale furt je tam ta pravděpodobnost menší. Takže bychom potřebovali pořídit auto, ale to prostě nějak vymyslíme příští rok. Jsme tady trošičku jako odtržený, ať už od nějakého dění, nebo i od obchodu a prostě od nějakých jako známých a rodiny některé části a tak. A když už člověk pak chce jet autobusem nebo vlakem, tak všude taky nejsou ty spoje. Máme to i na vlak docela daleko, takže myslím si, že by nám auto nějaké věci usnadnilo.
a chci příští rok nějaký pořídit. Renďa teda moc řídit nechce po té loňské zkušenosti, ale myslím si, že se jako dá dohromady a že až to auto bude, že se třeba řídit bude. A já jsem neřídila přes 2 roky, takže já mám v plánu si dát nějaký kondiční jízdy v autoškole, abych se to trochu zopakovala, abych se cítila taky prostě bezpečně a trošku se vyjezdila. No, takže končíme takhle materialisticky, ale já doufám, že vy ty Vánoce vnímáte taky spíš jako nějaký kouzlo. Pokud máte děti, tak to má úplně prostě jiný drive ty Vánoce. Doufám, že se je užijete, my se teda ještě uvidíme u pár vlogmas, takže vám pak určitě popřeju ještě krásný štědrý den, ale kdybyste už náhodou teďka všechny sociální sítě vypínali a užívali si jenom Vánoce, tak doufám, že budete mít hezký, v pohodě, v klidu a když se zapnete až v nový rok, tak se na vás budu těšit v lednu 2020. Tak se mějte krásně a ahoj. We wish you a Merry Christmas. We wish